Zdravím, tady se Cegr po dlouhé době opět na den aktivní, a to z jednoho důvodu, protože se tady objevil jeden kanál, který mě poprosil, jestli bych jim neudělal reklamu. Samozřejmě za to nejsem placený, říkám klidně, dobře, jak dlouhé video by to mělo být, tak mě řekli jakože takové informace podrobné a prosím, dejte odběr na kanál Tři borci a krtek. Jsou to super lidi, jsou to fakt super lidi, jakože opravdu jim dejte odběr, mají cca 10 odběratelů, začínají, mají tam 1 video a 2 shorty. Opravdu jsou to začátečníci, takže se nedivte, kdyby to bylo špatné. Opravdu prosím, podpořte je, oni se snaží. Jo, oni se snaží, takže podpořte. Jo, to je asi vše. Děkuji, taky bych vám chtěl popřát hodně zdraví, štěstí do nového roku. Vím, že je to hodně pozdě, ale furt lepší než nikdy. Takže to je vše a já opět zdravím.